Posloucháte studio Kalich svobodného rádia. Posloucháte pokračování pořadu Politický islám. Dnes je na pořadu druhá část, díl třetí, právo šaria pro nemuslimy. Minulý druhý díl práva šaria pro nemuslimy jsme ukončili kapitolou 8. Dnes tedy budeme pokračovat od kapitoly 9. I nadále budeme čerpat z literatury doktora Billa Warnera, kterou vydává Centrum pro studium politického islámu. Všechny dosud odvysílané díly lze najít v archívu Svobodného rádia. A nyní již pojďme k dnešním kapitolám z knihy Právo šaria pro nemuslimy. Kapitola devátá Otrodství Šaria Současná verze pokynů k šarii obsahuje jen krátké pozůstatky rozsáhlé islámské doktríny, která se týkala otroctví. Oddíl K32.0 Propuštění z otroctví však zůstal nepřeložen. Místo něj je zde uvedena omluva vydavatele, že otroctví je něco, čeho se chce islám co nejrychleji zbavit. To je čistá takýja. Posvátný klam. Islám je nejvýznačnější zotročitel ze všech možných ideologií. Islám byl na otroctví vybudován. Mohamed a otroctví. Označení otrok je v islámu pozitivní. Mohamed nazýval muslimy a sám sebe otroky Aláha. Druhý člověk, kterého Mohamed přiměl konvertovat na islám, byl otrok. Sám Mohamed byl zapojen do každého jednotlivého aspektu otroctví. Nechal zabíjet nevěřící muže, aby se jejich ženy a děti mohly stát otroky. Rozdával otroky jako dary. Vlastnil mnoho otroků, někteří z nich byli černoši. Za účelem sexu nechával posílat otroky svým společníkům, mužům, kteří byli jeho hlavními zástupci. Přihlížel tomu, když druzí otroky byly. Užíval si toho, když po dobití území byly otrokyně nuceny k sexu. Byl otroky do zajetí a ve velkém je rozdával, aby měl více peněz na džihát. Jednou z jeho oblíbených sexuálních partnerek byla otrokyně, která mu porodila syna. Dostával otroky darem od ostatních vládců kazatelna, ze které hlásal islám, byla postavena otrokem. Jedl jídlo, které připravili otroci. Byl ošetřován otroky. Jeho krejčí byl otrok. Prohlásil, že otrok, který uteče od svého pána, se nedočká odpovědí na své modlitby. Souhlasil s tím, aby měli majitelé sex se svými otroky. Islám a otroctví. Islám zotročil Afričany, Evropany, přes milion Evropanů, hinduisty, buddhisty a kohokoliv, kdo stál džihádu v cestě. Islám zotročil víc lidí než jakákoliv jiná kultura. Muslimové svou historii zotročování všech ras a náboženství nepřiznali, ani se za ní neomluvili. Málo známá skutečnost je, že nejvíce ceněným otrokem v Mekce byla vždy bílá žena. V suně se uvádí, že Mohamedova oblíbená sexuální otrokyně byla bílá křesťanka. Islám stále praktikuje otroctví v Africe. Lze se s ním setkat v Saudské Arábii, Mauretánii, Súdánu a dalších islámských oblastech, které se nachází v blízkosti káfirů. Historicky za to, to byly politické činy křesťanů, které ukončily otroctví. Kapitola 10. Svoboda názoru Islámští učenci tvrdí, islám je náboženství tolerance. Šaria Odpadlictví znamená opustit islám, pro muslima, který opustí islám, jde o těžký zločin postihnutelný smrtí. O 8 0 zřeknutí se islámu. 081. Když se osoba, která dosáhla puberty a je duševně zdravá, dobrovolně zřekne islámu, zaslouží si smrt. V islámu je možné zabít odpadlíka tedy toho, kdo opustí islám, detailně popsána v hadísech a rané historii islámu po Mohamedově smrti. Když Mohamed zemřel, celé kmeny chtěly odejít od islámu. První války vedené ve jménu islámu byly proti těmto odpadlíkům a tisíce z nich byly zabity. Bucharii 2, 23, 483 po Mohamedově smrti se Abu Bakr stal chalífou a vyhlásil válku skupině Arabů, kteří se vrátili k pohanství. Buchári 9:83:17 Mohamed Muslim, který připouští, že neexistuje jiný Bůh než li a já jsem jeho otrok, nesmí být zabit svým výjimkou tří důvodů smrt jako test za spáchání vraždy, cizoložství nebo odpadlictví. Pro odpadlíka není žádný test dostatečně velký. Bůhári 882 797 Skupina několika lidí přišla do Medíny a stala se muslimy. Tito lidé onemocněli a tak je Mohamed poslal na místo, kde byli ukryti velbloudi, a řekl jim, aby pili velbloudí moč a mléko jako prostředek k uzdravení. Následovali jeho radu, ale když se zotavili, zabili pastýře hlídajícího velbloudy a stádo ukradli. Ráno se Mohamed doslechl, co ti to muži provedli a nařídil, aby byli dopadeni. Před polednem byli muži chyceni a předvedeni před Mohameda nařídil, aby jim byly useknuty ruce a nohy a jejich oči vypáleny žhavými pohrabáči. Potom byli muži v hození mezi neotesané balvany, jejich prozby o vodu nebyly vyslyšeny a nakonec zemřeli žízní. Abu řekl: Ti to muži byli lupiči a vrazi, kteří opustili islám a vrátili se k pohanství a tím projevili neúctu vůči Aláhovi a Mohamedovi. Odpadlíka zabijte. Buchájí 9.89.271 Jistý žid přijal islám jako své náboženství, ale poté se vrátil ke své původní víře. Muadch viděl muže s Abu Musou a řekl, co tento muž udělal. Abu Musa odvětil, přijal islám, ale poté se vrátil k judaismu. Muadh potom řekl, Aláh a Mohamed rozhodli, že má být zabit a neposadím se, dokud tak neučiníš. Představa svobody náboženství a svobody myšlení je v islámu nemyslitelná. Idea podrobení je klíčová a ideální občan je otrok Aláha, veškeré myšlení se musí podřídit Koránu a Suně neboli právu šaria. Umění Právo šaria je ve svém rozsahu a podrobnostech neomezené. Všechny veřejné projevy umění se musí podřídit zákazům šaríje. R. 40. 0 Hudba, zpěv a tanec, hudební nástroje. R. 40. 1 Hudební nástroje mají být odstraněny. Flétny, smyčcové. A jim podobné nástroje se zakazují. Tí, kteří poslouchají zpěváky, budou mít v soudný den uši naplněné olovem. Písně způsobují pokrytectví. R42. Je zakázáno používat hudební nástroje nebo naslouchat mandolíně, loutně, činelům a flétně. Je dovoleno hrát na tamburínu na svatbách při provádění obřízky a jiných příležitostech, dokonce i když má po stranách zvonky. Bubnování je zakázáno. Dvojí TV 50 0. Zákaz znázorňovat živé postavy. Dvojí TV 50 1. Měli bychom si uvědomit, že zákaz kreslit obrazy je mimořádně přísný. Buchárí 7, 72, 843 Mohamed byl jednou zklamaný, protože došlo k opoždění Gabrielovi slíbené návštěvy. Když konečně Gabriel dorazil, Mohamed si na spoždění stěžoval. Gabriel mu řekl, anděle nevstoupí do domu, ve kterém se nachází pes nebo obraz. Napodobování aláhovy tvořivosti 2. TV 52 Obrazy napodobující Aláhovo tvůrčí jednání Bucharí 4. 54. 447 Jednou jsem, tedy Aisha, pro Mohameda ušila nadívaný polštář a ozdobila ho obrázky zvířat. Jednoho dne Mohamed přišel s nějakými dalšími lidmi a já v jeho tváři spozorovala rozrušený pohled. Zeptala jsem se, co je špatně? Odpověděl, co tady dělá ten polštář? Odvětila jsem mu, udělala jsem ho pro tebe, aby si smohl na něj lehnout. Mohamed prohlásil, neuvědomuješ si, že andělé nevstoupí do domu, ve kterém jsou obrazy a osoba, která takové obrazy maluje, bude v soudný den potrestána, dokud nedá alá život tomu, co stvořil. p 0. Kreslení obrazů. P44.1 Ti, jež kreslí obrazy, zhoří v pekle. Buchári tři sto třicet. Kdysi byla v mém, tedy Ajšině, domě záclona s obrázky zvířat. Když to Mohamed viděl, tvář mu zrudla vstekem. Roztrhal záclonu na kusy a řekl. Lidé, kteří takové obrázky kreslí, budou v soudný den trpět nejstrašnějšími tresty, jaké v pekle jsou. Literatura Veškerá literatura se musí podřídit požadavkům šaríje. Ty, kteří napadají islám, je možné zavraždit, protože Mohamed nechal zavraždit několik umělců. Salmán Raždí žije pod hrozbou smrti za to, že napsal román satanské verše. Po celém světě propukly velké nepokoje a zabíjení, když byly otištěny dánské karikatury. Theo van Gogh a Pim Fortuyn jsou dva umělci, kteří byli v Evropě zavražděni za rouhání vůči islámu. Mohamed opakovaně zabíjel umělce a intelektuály jako kajíba, básníka, který napsal báseň kritizující islám. Všimněte si využití klamu. Buchárí 5, 59, 369 Aláhův apoštol se zeptal, kdo je ochoten zabít Kajíba, který ublížil Aláhovi a jeho apoštolu? Načeš Maslama vstál a řekl, o, apoštole Aláhův, udělám ti radost, když ho zabijí. Prorok řekl, ano. Bin Maslama poté řekl, dej mi tedy své svolení, abych mohl hád a Kajíba oklamat. Prorok odvětil. Máš mé svolení říkat mu nepravdivé věci. Potom šel Maslama za Kájíbem a řekl mu, Mohamed po nás požaduje peníze a potřebuji si nějaké půjčit. Na to Kajíb odvětil, u Aláha on tě jednou omrzí. Maslama řekl, když jsme teď jeho stoupenci, nechceme jej opustit chceme, aby s nám půjčil velblouda naloženého jídlem. Kájíb řekl, ano, poskytnu vám jídlo, ale musíte mi dát něco do zástavy. Nechali mu jako zástavu zbraně a slíbili, že se tu též noc vrátí. Maslama se vrátil se dvěma muži a řekl jim, když Kájib přijde, dotknu se jeho vlasů, přičichnu k ním, a když uvidíte, že mu držím hlavu, zabejte ho. Kajíp k ním přišel, oblečen ve svých šatech a vonící parfémem. Maslama řekl, nikdy jsem necítil lepší vůni než tuto. Dovolíš mi, abych si k tvé hlavě přivonil? Kajíb souhlasil. Když se Maslamovi podařilo Kajíba silně uchopit, řekl svým společníkům, na něj. Zabili jej tedy, šli za prorokem a všemu oznámili. Po Kaib bin al-Ašráfovi byl zabit ještě Abu Rafi. Izák 819 Mohamed nařizoval velitelům svých vojsk zabíjet pouze ty, kteří kladou odpor. S ostatními se neměli obtěžovat, ovšem svým koutěch, kteří se vyjadřovali proti Mohamedovi vydal v té době rozkaz zabít všechny, kteří v Mekce odmítli přijmout islám. Seznam těch, kteří měli být zabiti, obsahoval. Jednoho z Mohamedových zapisovatelů tvrdil, že mu Mohamed při zaznamenávání zjevení Koránu občas dovolil použít lepší slova, což způsobilo, že ztratil víru. Dvě dívky, které zpívaly satirické písně proti Mohamedovi. Muslimského výběrčího daní, který se stal odpadlíkem. Opustil islám. Jednoho muže, který urazil Mohameda. Všechny umělce a politické osobnosti, kteří se postavili proti Mohamedovi. Kapitola 11. Finance. Islámští učenci tvrdí, finanční systém dle práva šaria. Je posvátný a všichni nábožensky a morálně založení lidé by měli investovat do jeho nástrojů. Peníze by se neměly investovat do alkoholu, tabáku, hazardních her, vepřového masa, umění nebo jakýchkoliv jiných nečistých obchodních činností. V současné době muslimové stále více požadují vlastní finanční systém a finanční produkty, které jsou v souladu s šarií. Šaria finančnictví obchází placení úroků, které je v islámu nezákonné. Vychází najevo, že ve skutečnosti si šaria finančníctví účtuje za používání peněz víc, nenazývá to však úrok, ale nájemné šaria. Šaria finančníctví musí vložit část svých výnosů do zakátu, islámské charity. Zakát musí být použit následovně. Korán 9.60 Almužny, zakát, jsou pouze pro chudé a nuzné, pro ty, kdož je vybírají, pro ty, jejich srdce se sjednotila, pro otroky a zadlužené, pro boj ve jménu Aláha, tedy džihad, a pro toho, kdo po ní kráčí podle ustanovení Aláhova a Aláh je vševědoucí a moudrý. Šaria věnuje zakátu několik stránek. Měl by být vyplácen chudým a potřebným muslimům, avšak ne káfirům. Těm, kteří zakát vybírají. Novým konvertitům na islám k jejich posílení v islámu. Za účelem vykoupení vězňů a otroků. Těm, kteří vedou boj ve jménu Aláha, tedy džihád. Cestovatelům. Bojující ve jménu Aláha. H. 8. 17. Kategorie bojujících ve jménu Aláha označuje lidi, kteří jsou zapojeni do islámské války, ale nejsou součástí stále armády a nedostávají žolt. Těmto džihadistům je potřeba zaplatit zbraně, oblečení, jídlo, cestu a všechny další náklady. Peníze by měly dostat také jejich rodiny. H8.24 je nepřípustné dávat zakát káfirovi. Když se účastníme šary a finančnictví, podporujeme dobročinné příspěvky muslimům, ke káfirům žádná podpora nesměřuje. Posílení muslimských konvertitů, muslimské úředníky, al kaidu a další džihadisty Zahrnuje to i peníze, které putují rodinám sebevražedných atentátníků nebo jiných zabitých džihadistů. Poskytování peněz ze zakátu na džihad není pouhá teorie. S praktickými důsledky jsme se mohli setkat v souvislosti s nadací Holy Land Foundation a dalšími islámskými charitami. V roce 2007. FBI v texaském Dallasu úspěšně žalovala Holy Land Foundation s financování džihádu, tedy terorismu. Když se podílíme na a finančnictví nebo jakémkoliv jiném aspektu šarie, morálně se účastníme i ostatního, to jest zneužívání a útisku žen, zabíjení odpadlíků od víry, vražd umělců a spisovatelů, etického zločinu zatvrzelého otroctví, politického občanství třetí třídy pro káfiry, zavraždění 270 milionů lidí prostřednictvím džihádu, ulehčení a nezbytnost. Šarija má dva principy, které lze nazvat ulehčení a nezbytnost kapitola 12. V zásadě to znamená, že pokud muslim žije mezi káfiry, může obchodovat stejným způsobem jako káfir. Dvojí TV 43 0. Zacházení s úrokem v nepřátelských zemích. Dvojí TV 43 1. Muslimové mohou platit úrok, pokud žijí v Dar al-Harb, zemi války, tedy mezi káfiry, kde šaria není právní normou dané země. V našich zemích proto mohou muslimové platit a přijímat úroky v souladu s šáriou. Proč tedy chtějí šaria finančnictví? Je to prosté. Vstupuje zde do hry princip podrobení. Káfiři se musí podrobit šarí ve všech ohledech, včetně bankovnictví. Posvátná láska a posvátný hněv znamenají i to, že náš káfiřský finanční systém musí být zničen. Všimněte si, že podle šarí jsou naše státy nepřátelská země. Kapitola 12. Požadavky. Muslimští představitelé tvrdí, k tomu, abychom mohli praktikovat své náboženství, nám musíte ve školách a na pracovištích vyhradit místnosti k modlení a umožnit nám tam vykonávat modlitby, poskytnout nám speciální stravu halal, dny volna během muslimských svátků, dovolit nosit šátky v práci a ve školách a burky zahalující celé tělo při sportu. Káfiři nikdy nesmí kritizovat žádný aspekt islámu, jako například poligamii, džihad nebo bytí žen. Káfiři musí zabezpečit kvalitní sociální podporu pro muslimské ženy, poskytnout jim speciální lékařské ošetření v nemocnicích a tak dále. Nastolení práva šaria. Šaria detailně osvětluje celý proces a strategii imigrace mezi kafirské obyvatelstvo a co dělat pro islamizaci společnosti. Pokud chcete vidět budoucnost islámu v Americe a Evropě, přečtěte si Síru, Mohamedovu biografii starou 14 let. Když muslimové prvně přicestují, akceptují svůj nový domov. Jejich první krok je prohlášení, že islám patří s křesťanstvím a judaismem do jedné rodiny. Probíhají dialogy a zbližovací setkání pro média a káfirskou společnost. Prohlašují také, že západní civilizace je ve skutečnosti založena na islámském zlatém věku. Poté, co se tato tvrzení uchytí a jsou akceptována, přijdou na řadu požadavky po změnách v káfěřské společnosti. Ti, kteří tyto změny odmítají, jsou nazývány slepými fanatiky, islámofoby a rasisty, i když nikdo nikdy neobjasní, co má odpor proti politickému islámu společného s rasou. Představitelé káfirů Káfirští představitelé neví nic o islámu a právu šaría. Všichni potkali příjemné muslimy, takže si myslí, že islám musí být dobrý a ti, kteří dělají problémy, jsou extrémisté. Káfirští představitelé neví nic o dualistické etice nebo politickém podrobení. Prvořadá motivace káfirských představitelů je být milý, a hrát roli tolerantního hostitele těchto nových hostů. Druhořadá motivace je neříci nebo neudělat něco, kvůli čemu by byli označeni za bigotní fanatiky. Hlavní plán kafirských vládců počítá s tím, že pokud budou milí, muslimové uvidí, jak jsme skvělí, a reformují islám. Ale pokud je vaším cílem nastolit právo šaria, které se úspěšně uplatňuje již 14 let, proč reformovat něco, co funguje? Šaria nelze reformovat. Jedná se o aláhovo právo, a to je dokonalé, univerzální, úplné a bezchybné. Posvátná láska a posvátný hněv. Emocionální motivace která se za požadavky islámu skrývá, je posvátný hněv Alvala Valbara. Vys také kapitoly 5 a 7. Aláh nenávidí káfiry, jejich kulturu a politiku. Proto každý, kdo má rád Aláha, musí nenávidět, co nenávidí Aláh a proto musí mít averzi vůči našim právům a ústavě. Z tohoto důvodu se islám musí neustále dožadovat toho, aby se káfiři podřídili šarii. První dodatek. Islám je náboženství a muslimové mají právo na svobodu náboženství na základě prvního dodatku americké ústavy. Odmítnout jakýkoliv náboženský požadavek islámu je protiústavní. Pokud jde o náboženství, musíme udělat cokoliv, co si přejí. Avšak každý náboženský požadavek islámu v sobě skrývá politický prvek. Alách věnoval Mohamedovi několik speciálních darů. Bucháří 1 7 331 Mohamed. Jsem obdařen pěti věcmi. Které přede mnou nebyly dány nikomu jinému. Za prvé, ze země učinil vítěze pomocí posvátného strachu tím, že odstrašoval mé nepřátele na vzdálenost měsíční cesty. Za druhé, země byla stvořena pro mě a mé stoupence jako místo pro provádění modliteb a rituálů, a proto se každý z mých stoupenců může modlit, kde chce když nastane čas na provádění modlitby. Za třetí. Mám právo přijímat válečnou kořist, avšak nikdo přede mnou toto právo neměl. Za čtvrté. Byl jsem obdařen právem přímluvy v den skříšení. Za páté. Každý prorok byl vyslán vždy jen pro blaho svého národa já jsem však byl vyslán pro blaho veškerého lidstva. Islámská modlitba má společně s džihádem a šariou funkci politického požadavku. Islám se dožaduje, aby stát splnil každou jeho potřebu. Jedná se o požadavek na politické podrobení káfirských vlád. Káfir si musí uvědomit rozdíl mezi náboženstvím a politikou. Útok na světové obchodní centrum ve jménu džihádu byl politický čin s náboženskou motivací. Nevinné oběti ve věžích, které raději skákali ven vstříc smrti, než aby schořili zaživa, nebyly součástí náboženské ceremonie. Když muslimové zabírají veřejné ulice, aby se mohli modlit, modlitba může být náboženskou záležitostí ale obsazení ulice je čistě politické. Požadavek na právo šarí a ve všech jeho podobách, včetně umožnění muslimům modlit se ve školách, nás nutí učinit politické kroky, vydávat směrnice školním radám, utrácet peníze daňových poplatníků za schůze a tak dále. Akt modlitby může být náboženský. Požaduje však, aby došlo k politickým opatřením a podpoře ze strany státu. Islámská modlitba má náboženskou motivaci a politický důsledek. Požaduje, aby se stát podrobil ideologii, která je ze své podstaty v opozici vůči našemu právu, kultuře a tradici. Měli bychom na všechny politické požadavky islámu reagovat politickou odezvou. Ukončení a nezbytnost. Káfiři nemají povinnost vyhovět požadavkům islámu. Šaria má dva principy, které muslimy provází v situaci, kdy nemohou praktikovat čistý islám podle zásad šaria. Odborný výraz je tajsír, což znamená odlehčit si své břímě nebo ulehčení. Korán 4:28 Aláh přeje si vám ulehčit, vždyť člověk byl věru stvořen slabým. Když jsou okolnosti obtížné a právo šaria nemá převahu, může si muslim ulehčit. Muslimové mají například povinnost se modlit a nebýt ve styku s vepřovým masem. Ale pokud jsou okolnosti těžké, jsou požadavky zmírněny. To vede ke konceptu darura nezbytnosti. Pokud je to nezbytné, je vše, co je zakázáno, povoleno. Pokud je muslim hladový a není k dispozici žádná halal strava, která vyhovuje zásadám šaría pak může jíst jakékoliv jídlo. Pokud je muslim v místě, kde se nelze modlit, pak může být modlitba provedena později. Pokud není ustanovena šaria, Může tedy muslim například jíst vepřové maso bez následků. Zde je příklad principu Darura. F. 15. 17. Nezbytnou podmínkou k tomu, aby bylo možné se připojit k modlitbám, to jest dohnat zameškané modlitby, je, že osoba je, zapáte, někdo, kdo se obává negativních dopadů při obstarávání své obživy. Stručně řečeno, pokud se muslim nemůže modlit v práci nebo ve škole, může být modlitba provedena později. Požadavky islámu se týkají toho, co muslimové chtějí, nikoli toho, co je nezbytné. Jestliže jejich požadavky zůstanou nenaplněny, náboženství to nezpůsobí žádnou újmu. Další příklad darury se vyskytuje při koupi pojištění pojištění šaria zakazuje, ale pokud kafirské právo vyžaduje pojištění auta, potom nutnost muslimovi dovoluje pořídit si zakázané pojištění. Když zakážeme právo šaria, žádná spotřeb muslimů není narušena. Omezuje politický islám, nikoli islám jako náboženství. Když odmítneme islámské modlitby ve školách, Neomezujeme tím žádné náboženské svobody, chráníme tak káfirské občany proti politickým požadavkům islámu. Jestliže se muslim nemůže modlit ve stanovený čas, pak mu právo šaria dovoluje provést modlitbu později. Nikomu neublíží, když se modlitba opozdí. Mohamed odkládal modlitby, takže všichni muslimové mohou modlitby odkládat. Pokud se islámská modlitba ve školách povolí, jak daleko to zajde s ostatními věcmi, které s tím souvisí? Existuje mnoho prvků modlitby: příprava, speciální místnost, rituální koupel a vybrané dny, které vyžadují různé modlitby a delší dobu. Konečná verze islámské modlitby vypadá tak, že místnost musí být používána pouze pro islámskou modlitbu a musí být nainstalováno speciální potrubí pro nádržku na mytí nohou. Co mezi tím dělá učitel, zatímco se studenti odešli modlit? Jestliže učitel předá některé informace, které jsou potřebné k následujícímu testu, diskriminuje tak islám. Proč by měl stát platit za místnost a nádržky na mytí nohou, které jsou potřeba pro islámskou modlitbu? Modlitba není soukromá záležitost. Islámské organizace budou muset přijít a vysvětlit islám studentům. Jakmile se zavede islámská modlitba, jak zabránit požadavku, aby školní kuchyně podávala halal stavu, která vyhovuje zásadám šárie? Proč by měli kafirští studenti jíst, zatímco je Ramadán v plném proudu? Protože půst oslabuje tělo i mysl, měli by muslimové během Ramadánu psát testy. Mají mít muslimské atletky oblečení vyhovující zásadám šarie, z burka, hijab a tak podobně, místo školních dresů. Nemyslete si, že tohle je nějaký fiktivní scénář, Podřízení se tomuto procesu probíhá v dnešní Británii naplno. Pak přichází požadavek rodinného práva podle šarie. Následuje žádost, aby muslimové byli uznáni jako menšina a získali zvláštní občanská práva a postavení při obsazování funkcí a pracovních pozic. Poté přichází na řadu šaria soudy. Jakmile se špička klínu šarie dostane mezi dveře, neskončí to, dokud se národ plně nepodá a šaria nenahradí ústavu. Článek 6 Článek 6 Ústavy Spojených států amerických uvádí, že ústava je nejvyšší právo země a nemůže ustoupit žádnému jinému právnímu předpisu. Šaria v zásadě prohlašuje, že je nejvyšším zákonem na světě a všechny ostatní právní předpisy se musí podřídit islámskému právu. Když podrouškou náboženské svobody dochází k zavádění práva šaria, je opomíjen tento obrovský rozpor. Islám jako náboženství obsahuje vždy politickou složku, které musí být vyhověno. Jako opačný příklad můžeme uvést stejné množství buddhistů, kteří přišli do Ameriky právě tak jako muslimové. Můžete vyjmenovat jediný politický požadavek, jehož naplnění se buddhisté domáhají ve školách nebo v jakékoliv oblasti? Víte o nějakém případu, kdy si buddhisté kladli požadavky v oblasti školství, obchodu, uplatňování práva nebo zdravotnictví, a vyžadovali, abychom se o buddhismu učili a přizpůsobili se buddhistickým praxím? Ne, protože buddhismus je náboženství, nikoli politicko-náboženská ideologie. Islám se dožaduje, abychom mu politicky vyhověli, protože islám je politická ideologie a současně i náboženství. Útok šarí je na článek 6 není přímý, jde útok z křídla. Můžeme si vzít za příklad svobodu slova a tisku. Když byly publikovány dánské karikatury Mohameda, žádné významnější noviny ve Spojených státech je neotiskly, protože muslimové prohlašovali, že karikatury jsou rouhání a uráží islám. Výsledkem toho bylo, že jsme následovali právo šaria a karikatury neotiskly který politik protestoval proti tomu, že bylo uskutečněno právo šaria a došlo k oslabení naší ústavy pod řízením šarii? Svoboda slova je popírána tehdy, když je někdo, kdo kritizuje islám, nazýván slepým fanatikem nebo islámofobem. V současné době se první dodatek využívá k tomu, aby obešel článek číslo 6 – a pod záminkou náboženství je uzákoněna politická doktrína islámu. Podle ústavního práva by žádný aspekt šarie neměl být povolen. Dodatek: Statistická studie islámské doktríny. Velká část islámské doktríny se zabývá nerovností mezi muži a ženami. Pro nemuslima je matoucí, že si doktrína může sama protiřečit. Dualismus v islámu znamená, že jsou k dispozici dvě volby, obě stejně správné. Zpracoval jsem statistickou studii islámské doktríny, která umožňuje podívat se na celou věc zblízka. Každý verš nebo hadís lze posoudit podle postavení žen ve společnosti. Existuje několik veršů, které vyzdvihují matku nad všechny muže. Existuje spousta veršů, která tvrdí, že ženy i muži budou v soudný den podle svých činů hodnoceni stejně. V mnoha případech zde není vůbec nic, co by srovnávalo postavení pohlaví ve společnosti. Jedná se o neutrální zmínku. Pro tvorbu níže zobrazeného grafu byl nejprve vybrán veškerý text, který obsahuje nějakou zmínku o ženách. Poté byla data týkající se žen rozstříděna do čtyř kategorií: nadřazené postavení, rovnocené postavení, méněcené postavení a neutrální. Neutrální zmínka neposkytuje žádnou informaci ohledně hierarchie. Příklad neutrální zmínky může být ženské jméno v seznamu a zde jsou data z Koránu. Méně cené postavení 71%, rovnocené postavení 23%, nadřazené postavení 5,3%. Podíl z textu 12 066 slov. Zde je stejná analýza týkající se hadísů. Postavení žen v hadísu. Méně cené postavení 89%. Rovnocené postavení 10%. Nadřazené postavení 0,6%. Procent hadísů 331. Korán Jedním ze základů právo šaria je Korán. Protože Korán je nejznámější kniha, kterou káfiři nečetli nebo nepochopili, je opravdu obtížné se o šarii něco dozvědět. Korán je ve skutečnosti snadno pochopitelný, jestliže znáte jeden historický fakt. Známe dějiny období, ve kterém žil Mohamed. Že nevzdělaní Arabové nejen, že Koránu rozuměli, ale dokonce debatovali o jeho významu. Byli toho schopni, protože používali odlišný Korán, než ten, který si můžete dnes koupit v knihkupectví. Korán vznikl několik let po Mohamedově smrti a z neznámých důvodů byly kapitoly seřazeny podle délky. Dlouhé kapitoly byly umístěny na začátek a nejkratší na konec. Představte si, že vezmete román, odříznete hřbet knihy a seřadíte kapitoly podle délky. Román by byl zničený, protože by se ztratila zápletka. Korán z knihkupectví je nahodile rozdělený a nedává žádný smysl, Protože neobsahuje žádný příběh nebo zápletku. Pokud byste byli Mohamedovým společníkem, každý verš by vám dával smysl, protože byl reakcí na situace, ve kterých se Mohamed tehdy ocitnul. Úplně každý verš je zasazen do kontextu a lze jej snadno pochopit. Tento historický Korán lze opravit máme velmi detailní biografii Mohameda zvanou Síra. Pokud vezmeme Síru a vložíme do jeho života odpovídající verše z Koránu, znovu vytvoříme původní Korán. Každý dokáže tento historický Korán číst a pochopit. Když se to takto udělá, je jasné, že existují dva velmi rozdílné Korány – Raný Korán z Meky je náboženský, pozdější Korán napsaný v Medíně je velmi politický a je důležité poukázat na to, že tvrzení těchto dvou verzí si navzájem protiřečí. Jedná se o naprostý základ dualismu islámu. Historický Korán obsahuje příběh, začíná básní o Bohu. Poté vyhlašuje válku každému, kdo nesouhlasí s Mohamedem. Dokumentuje zničení původní arabské káfirské kultury a tolerance. Nakonec se všichni arabové podřídili ve všech směrech právu šaria. Politická nadvláda islámu nad káfirskou Arábií byla dokonána. Tímto čtení z knihy Právo šaria pro nemuslimy pro dnešek přerušíme. A celou knihu ukončíme za týden kapitolou Šaría v Evropě Přehled. Pro dnešek se s vámi loučí Ivan Votava.